Zdar! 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 Zdar, draci, já jsem Johnny a vítám vás u videa ze hry Loadout. Johnny, budeš ještě natáčet do tu? Ne, to byla sranda, ale teď vážně, jako Dota 2 je skvělá hra, ale oficiálně vám teda říkám na rovinu, že už ji točit nebudu, že už ji ani nehraju a už si ji nehodlám ani instalovat, takže tím bych to, jako já už jsem to někde říkal v nějakém videu, ale pak jsem ho smazal, pak jsem někomu na streamu sliboval, že ještě něco natočím, ale opravdu teď oficiálně oznamuji, že s tím končím, takže Dota 2 už nebude. Je to tak. Takže pojďme do toho. Tak Loadout je vlastně hra, kterou si můžete teďko momentálně stáhnout, že jo, na Steamu, free to play hra. Už je to nějaký týden, co vyšla. Já jsem si teda ještě asi 3 týdny předtím kupoval jí, když byla v betě asi za 200 a dostal jsem k tomu 6000 těch coinů, což jsou vlastně coiny, které si můžete koupit za reální peníze. Tahle ta měna je herní, tu normálně získáváte hraním. A když už jsme u těch coinů, tak si pojďme říct, co si za ně vlastně můžete koupit, za ty reální prachy. Já si myslím, že to není nic, co by vás jakoby zvýhodňovalo nad ostatníma hráčema, co si nic neplatěj. Můžete si například odemknout tady sloty na další zbraně, že si můžete vytvořit víc zbraní, ale nemyslím si, že vám to nějak drasticky pomůže. To samý v případě tady těch loadoutů, to jsou vaše přednastavené sety, které pak používáte. Můžete si za peníze odemknout další. Ale ty se vám taky odemknou časem postupem, když budete hrát, takže to taky není jakoby věc, která by vám prostě pomohla nějak. Pak si za reální peníze můžete kupovat samozřejmě v oblečení, to je jasný. Můžeme se na to rovnou podívat. Je tady prostě spousta věcí, jak si tu svoji postavu oblíknout a jak se trošku odlišit od ostatních hráčů. Ale zase to není důležitý, že jo, to je prostě jenom blbost taková. Tady třeba ta Helga, ta je monstr... ta je monstrózní, tam je dostává, jako. Ježišimaria. To je fakt síla. To je teda... To vždycky, když se na to podíval, tak se tomu musím smát, tyjo. Tak jedeme dál. Podíváme se, máte tady statistiky, jo, ještě si můžete kupovat, můžete si koupit XP boosty a tady ty boosty na tu měnu, že vám jakoby rychlejš přibývají XP a rychlejš vám přibývají tyhle ty, to je takový jakoby nejvíc, to je to, podle mě to nejvíc jakoby do té hry zasahuje, že to máte rychlejš všechno, ale jako v závěru, jako co, no, tak někdo má rychlejš zbraně a odemčený sloty, no, tak jako já to nepotřebuju. Prostě mně to přijde úplně zbytečný a zase mi nepřijde, že by to nějak ovlivňovalo hru. Podíváme se na ten weapon crafting, to je na té hře to nejzajímavější, to vytváření těch zbraní. Takže máte tady 4 základní věci, rifle, launcher, pulse a beam. A každá z těch věcí samozřejmě dělá něco jiného, že jo, rifle to je prostě klasická. Můžete si takhle podívat do testu i a ozkoušet jí. To je prostě normální rifla, s kterým můžete udělat cokoliv chcete, prostě nasadíte si na to jakýkoliv komponenty, ty možnosti jsou tady opravdu obrovský. Já třeba s té rifle mám udělanou sniperovku, docela libovou. Launcher, to je normální, že jo, raketomet, který si taky můžete upravovat dle libosti. Ten puls, to střílí takový, to vám ukážu zase v tom testu, to střílí takovýhle ješky. Jo, docela zajímavá věc. Beam. Je prostě laser. Jak vidíte, teď střílím jakoby semi, ale když dám full auto, tak to normálně tavíte, jo. Takže to je docela zajímavá věc. A můžete si to opravdu, ty zbraně, vyšperkovat jak chcete, ale bacha na to, jo. Docela si tím tu, když to uděláte špatně nebo nějak nesmyslně, tak ta zbraň vám bude k ničemu, jo. Musíte prostě vědět, když si chcete udělat sniperovku, co na ní nasadit, když si chcete udělat cokoliv jiného, tak je důležitý prostě s tím laborovat a zkoušet, co je nejlepší, jo. Třeba ty náboje, máte tady takhle několik druhů nábojů do těch zbraní.
Heal, Tesla, Slug, Pyro. Vidíte, že ta zbraň se i designově mění. Ta Tesla je dobrá na proti štítu, jo. Ten třeba já teďko momentálně používám. To se můžete podívat tady ještě do Tech 3. Do equipmentu. Tady si odemykáte zase granáty, Tesla granát, Fire granát. A tady ten Shield, jo. To ještě navíc ke zdraví máte jakoby takovej modrý štít kolem sebe, který vám jakoby zajistí v podstatě větší výdrž. Je to přijde docela OP, jako je to docela síla. To si myslím, že bude jedna z prvních věcí, kterou jakoby co nevidět nerfnou. Ale dá se to, no. A proti tomu Shieldu je právě dobrý si na zbraň, když to jakoby hodně lidí používá, si nasadit ty náboje, ty Tesla. Protože ty jakoby proti tomu štítu jsou prostě dobrý, no. Že ten štít to jakoby prolomí, no. Což normální náboje prostě nedokážou a střílíte do něj hrozně dlouho, než ho dáte. Takže to by byl ten štít, ten je prostě monstrózní. Jak já myslím, že ještě k tomu stromu tady vidíte, že to na sebe nějak navazuje, takže abyste se dostali na konec, tak si musíte nejdřív odemknout tohle, pak tohle, jo, jede to postupně, ale neplatí, že to, co je úplně poslední, je nejlepší, jo. Já třeba, co se týče toho launcheru, tak já v podstatě používám úplně ty základní věci, jo, ty defaultní, protože mně to prostě přijde jako takový ten klasický launcher, který já mám rád, prostě old school, tak ho používám. Jak vidíte, tady už mám u těchto nábojů druhý level. Tady to někde bylo vidět. Jo, tady je to vidět. Tady vidíte vlastně, že vám ty určitý komponenty na tom jakoby se levelujou, když s tím hrajete. A vždycky, když vám to dojede do konce, tak si musíte koupit zase za další modrý peníze jakoby další level, takže vám to nejíždí dál. A to vám tu zbraň jakoby zase o trošku vylepší, no, takže to je taky perfektní. No a já myslím, že co se týče jakoby té hry, tak jsem ji jakž takž popsal. Tady máte nějaký svoje statistiky, jo. Avatary si můžete vybrat. Některý jsou placený, jak vidíte, zase za ty reální peníze, ale některý se vám odemykají normálně průběhem hry. No a to by bylo asi tak všechno k tomuhle a já si myslím, že to můžeme zapnout a podíváme se do hry, ne? Tak, našlo mi tu hru, jak vidíte, tak jsem v lobby, tady vlastně můžete hlasovat, jaká mapa se bude hrát, ale já většinou dávám random, protože mě je to v podstatě jedno, že jo, jaká mapa se hraje. Tak doufám, že to teď pořádně vylamím. Jinak můžu říct, že tuhle tu hru má i třeba Hupítos, který ho možná znáte z nějakých mých videí, takže možná zahraje příště třeba se mnou, uvidíme. Zkusím se s ním domluvit. Ježíš, tak jdeme na to, jsem zdravý. Co tam bude? Co to bude teďko za jízdičku? No jsem si tyho ani nekoukal. Jo, teďko z začátku bude takový rozstřel, tady budeme všichni pohromadě. Já si je vyndám. Jsem z toho neměl ani kill. Jo, jeden jsem tam dal. Jeden se mi tam povedl. Jinak ještě co se týče toho štítu, jo, tak ten se vám doplňuje, takže když vám ho uberou a přežijete, tak se vám ještě časem doplní, takže o to víc je to jakoby... Jo, tenhle ten mod je o tom, že vždycky sběratel musí sbírat tady ty krystaly. A nosit je do takového kontejneru, ježiš, teď asi umřu. Ah! To je zrovna tenhle. No, tady do tý. Každý tým má vlastně svýho sběratele a postupně se to mění. Když umře, tak je sběratel další člověk. Běž, kámo, běž. Ale za mnou. Tu a tam jsou dva, ale. Jo, dobrý. Oh, co to bylo? Nate s Teslou. Tesla Nate. Tak, pojďte, kluci. Ty obaž mu dám. Ještě jeden. Jo! Pěkná trefa. Tady nahoře bude týpek.
Jsem neříkej, že jsem ho tam netrefil. Teď já jsem kolektor, že musím sbírat. A vidíte, na mapě je víc těch míst, kam to můžete nosit. Takže já sbírám. Je nedáš! No, už ho zabili. Tak kde jsou ty krystalky? Tady, hele. Vemu si lékárku, ale... Pojďte, pojďte, pojďte. Nazbíráme co nejvíc. Hele, sběratel. Umřel, ale já jsem mu nedal. O, ten půjde po mě, tenhle. Ježiš, ono mu zbylo. Dobrý, už je po něm. Ale já si umřu. Jo. No, ale nazbíral jsem toho docela dost. Jupi. Ale. On si sebral lékárku. No to se mi snad zdá, tohleto. No proto. To nerozdejchám. Mám mozek venku s očima. To je nechutný. No, tak štít mi nám běh doplná. Ale ještě bych potřeboval lékárku. Dobře. Rychle, rychle, rychle. Nice. Trefa. Tu máš. Mě osobně nejvíc baví mod takový, že sbíráte kladivo a musíte ho donést. Dobře. A musíte ho donést do své báze. To je něco na způsob Capture the Flag. Ale tak tenhle ten se taky dá, no ale... Ježíš, sbírá ten náš šášula ty krystaly? On je snad nezbírá. Ježíš, tady jich je zase. Zkusím oběhnout. No, něco jsem tam trefil. Jo, je po něm. Dobře. Jsem jich dal 7 za sebou. Se zadařilo teďko. Lékárku, lékárku nějakou někde. Ježíš Maria. Jo. Zákeřně ze zadu. Ať má lepší náladu. Tak co bude, Joši? Tenhle ten mi asi dá. Rychle pryč. Baž jsem mu dál, ale... Ty kráso, to není možný už, co já přežiju. No to už jsem, byl naživu díl, než jsem asi měl, tyjo.
soldiers remain. Prásk. Ježišmarja. Už není možný tohle. Nabij ten raketomet radši a zdrej! Jsem zase utek hrobníkovi z lopaty. Ale asi ne dlouho. Tady bývá lékárka, když ona tady není. Bum. Škoda. Já chci lékárku! Bouchá mi srdíčko, hala, lékárka. Náboje, výborně. Jo! Ježišmarja. Já jsem kolektor. Ale umřu, takže... Ne, neumřu. Že bych z toho zase zázračně utek. Rychle, rychle. Jo! Jo! Tak to jsme si dali. Victory! Zatancujem jim. Patnáct 4, to se mi zadařilo pěkně teda tuhle hru. Tak jo, já myslím, že to by stačilo pro tenhle díl. Doufám, že se vám to líbilo. Možná se můžete těšit v blízké budoucnosti na další, možná s tím hupem. Každopádně, pokud u mě nemáš odběr, budu rád za odběr. A nezapomeň, když dáš like, je to cajk. Takže jo, čau.